Naše dnešní setkání vnímám především jako splacení dluhu. Jako splacení dluhu profesoru Karlu Englišovi. První rektor Masarykovy univerzity, děkan právnické fakulty, ministr financí a guvernér Národní banky Československé, to všechno byl Karel Engliš. Jako významná osobnost spojená s budováním československé měny se teď objeví i na 100-korunové pamětní bankovce vydané Českou národní bankou. Sděloval cituji. Odevzdávám do vašich rukou nejcennější klenot národní naši korunu československou. Na právnické fakultě připomněli Engliše při příležitosti prezentace bankovky například guvernér České národní banky Jiří Rusnok nebo rektor Masarykovy univerzity Martin Bareš. Byl opravdu velkou, řekl bych opravdu až vizionářskou osobností s velkým přesahem do společenského a politického života. Opakovaně z dnešního pohledu ministr financí tehdejší československé vlády a osobnost, která široce bych řekl, nebo dalece překračuje hranice naší univerzity. Počet bankovek je limitovaný. Česká národní banka jich vydala 20 000. Tato pamětní bankovka je součástí série tří pamětních bankovek, které jsou věnované osobnostem, které stály u zrodu československé měny. Na akci předal bankovku jejím prvním majitelům guvernér České národní banky. O ilustraci se postarala malířka Eva Hašková, která je i autorkou některých českých známek. Poslední ze série pamětních bankovek by měla být v roce 2026. Tentokrát připomene 100. výročí Národní banky Československé a jejího prvního guvernéra Viléma Pospíšila. Pro Muni TV Filip Zikmund a Monika Rybníčková.